až hudba dohraje blues. Řeknu se laví, se laví, tím to končí vám, a to mě nebaví. Tak a pojďme ještě na nějaké časy. Rychle stihneme. Bílovice, Velká cena Prostějovska, třetí místo 17.02. V Dolní Libině, první místo 16.30. Mladší na Hanácké Extraze, třetí místo 17.05. Vrchoslavice 17.13, první místo. V Letohradu Kunčice na Extralize 17.14 za 18. místo. Ještě z Velké ceny Prostějovska.